jádro, neumí ho v tomto okamžiku postavit vůbec nikdo na světě, ani jaderné velmoci, ani v čase, ani za rozumnou cenu. Tržní kapitalizace ČEZu je aktuálně 280 miliard korun. Jeden jediný, a tato tržní kapitalizace zahrnuje 6 jaderných bloků, 1000 megawatt výkonu uhelných elektráren, výkon plynové, distribuci v Bulharsku, Rumunsku, Česku, větrné elektrárny v Rumunsku, v Německu, ve Francii, těch aktiv, který zahrnuje tržní kapitalizace 280 miliard, je obrovské množství. A teď přichází stát a říká, že ČES má postavit jeden jediný obyčejný blok, který vůbec nic neřeší, za 300 miliard. Stát teda lže a podvádí, říká, že to bude stát 120 až 160, zatímco všechny projekty ve Spojených státech i Americe ukazují 300 plus. Jádro v tomto okamžiku je řešení, které se ještě dlouho bude řešit a nevíme, jak to dopadne. Jestli v finále budou velké bloky, ale spíše to budou menší bloky, vracíme se někam tam, kde jsme byli s Dukovanama, když se stavěly bloky o výkonu pod 500 MW, nikoliv velké gigantické bloky 1000 až 1600 MW. To už se dokonce ani do moderní sítě nebude hodit. To už je prostě hardware, který do moderní sítě v energetice pasovat nebude. Jediná země v Evropě, Spojených státech, jediná ze západní Evropy, jediná z té části světa, kde se o jádru v tomto uvažuje, která tvrdí, že postaví jadernou elektrárnu včas a za peníze, které jsou poloviční nebo třetinové skutečnosti, za které jadernou elektrárnu staví jaderné velmoci, je prosím Česko. Nikde takový idioty nenajdete. V tom jsme naprosto výjimeční. To je potřeba si jasně říct. Jeden krásný případ. Tohle, tento graf, nedávno jsem ho dával na Twitter, ukazuje, jak došlo ke změně struktury energetického mixu v Británii. To jasně ukazuje, co se děje. Pokud se chcete zbavit uhlí, máte v první fázi jedinou možnost. OZE a plyn. Jádro, přestože jde o zemi, kde jádro má tradici, je veliký problém a je to na desítky let dopředu. Na to nemůžete spoléhat. Opět, jediná země na světě, která spoléhá a říká, že všechno vyřeší jádrem, je Česko. To opravdu takový exempláře nenajdete jako v naší vládě. Úplný nesmysl. Velmi podobně se to vyvíjí v Německu, kde teda ještě chtějí zavřít navíc to jádro. Ale bez rozvoje obnovitelných zdrojů, současně s plynem, není možnost opustit uhelnou energetiku. A tlak na uhelnou energetiku bude čím dál tím větší.